Co já osobně jsem dostal, tak jsou zatím veskrze pozitivní, ale samozřejmě budeme rádi a oslovíme znovu veřejnost, aby dala nějakou zpětnou vazbu a podle toho budeme dále hodnotit. Mám třeba signály od lidí, nebo ne signály, dokonce písemný e-maily o tom, že se jim dobře na tom jezdí tříkolkama s dětma, dobře kočárkem, od starých lidí, že se jim potom dobře chodí, protože je to samozřejmě rovinatý. Co máme dál, tak máme za sebou vycházku s nevědomým, který má sebou psa, takže i toto jsme už prošli a máme naplánované vycházky s vozíčkářem a s nevědomým, ale který má tyč. Přišli jsme se po půl roce podívat, v jakém stavu ten chodník je. Před půl rokem jsme ho udělali, proběhla zimní údržba, proběhlo, řekněme, zkoušení uživateli a chceme se podívat, jestli to kleslo popraskalo, jak vypadá ten povrch a na základě toho vyhodnocení se rozhodneme, jak dál budeme pokračovat v obnovách dalších chodníků. Snažili jsme se, aby ten formát byl zajímavý a byl i praktický. Praktický je v tom, že se po něm dobře jde. Odkazuje to v podstatě i na nějakou historii Jihlavy a použití 30x30 dlažeb, které v Jihlavě ještě na spoustě místech najdete. A je to něco, i co odkazuje na Masarykovo náměstí, kde vlastně kamenné platle jsou zhruba v podobných formátech. Takže je to něco, co by mohlo být pro Jihlavu signifikantní nebo nějakým bodem či tématem, který člověk, když vidí ten chodník, tak si řekne, jo, to je jihlavský chodník. Já osobně bych si přál, kdyby k tomu došlo, protože si myslím, že je to něco, co zase může zvednout tu kulturu těch pěších cest na vyšší úroveň. To teď právě budeme hodnotit, jestli s ní budeme spokojení nebo ne. Pokud jo, tak se musíme domluvit, které ty chodníky by to další byly a budeme hledat další možnosti pro její uplatnění.